Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude rozbalovací a dneska tady mám jednu takovou novinku a je to teda tahle ta krásná krabička. Plná překvapení a jsem úplně mega nadšená, co v tom je. Oslovila mě paní tady z té stránky Můj super box, jestli bych teda nechtěla s ní nějak spolupracovat, že se snaží tenhle ten projekt takoby rozjet a že by jí vlastně pomohla třeba nějaký můj názor na to. No, takže jsem teda řekla, že jo, protože kosmetiku miluju překvapení a myslím, že by to mohlo být třeba zase dobrý tip pro vás, kdo třeba má rádi kupuje tady tyhle ty měsíční krabičky, nebo já teda teďka nevím, jak často to vychází, ale myslím, že jsem si to pochopila, že to vychází každý měsíc. Takže jako vypadá to moc dobře, jako ta krabička je nádherná, je povedena prostě po celý tý dílce, po celém tom obvodu jsou takovýhle jako krásné obrázky. Takový pin-up, nevím, takový fakt jako pěkný. A tady takhle je to takhle hezky pomalený. Jako ta krabička už jako zvenku vypadá moc krásně. No a je tam možnost právě si objednat buď takhle, kdykoliv budete třeba chtít, tak prostě na jeden měsíc jenom krabičku a tam by měla být teda kosmetika převážně, ne převážně, jako kosmetika, no. Hodnota by tam měla být minimálně 1200, což myslím, že je super. A ten boxík stojí 449 Kč, což si myslím zase jako za 1200 je dobrý. No a máte tam toho i dopravu zdarma, takže platíte vlastně jenom ten boxík, což je taky dobrý. No a pak je tam ještě verze jako boxík s jídlem, takže třeba něco jako Brand News. Nevím, jak to může vypadat, co v tom může být, jestli to je třeba trošku jiný, nebo je to na takový jako podobný bázi, asi možná jo, nevím. Mě byl teda zaslaný tady tenhle ten boxík s tou kosmetikou. Já jsem přece jenom víc přes tu kosmetiku než přes to jídlo a jako na to jídlo už tady mám právě Brand News, takže to bych asi ani nepřijala, kdyby to bylo ten boxík s jídlem, jakože ta kosmetika je prostě taková jako víc pasuje ke mně než to jídlo. No a ten foodbox, ten stojí 299 Kč na měsíc a měl by tam být produkty v hodnotě 400. No, takže se jdeme do toho podívat, já jsem mega natěšená, jako fakt jsem zvědavá, nevím, co tam můžu čekat. Takže otvírám. Tak já začnu něčím, co tady mám hned na vršku. A jsou to kosmetické vatové polštářky od Linteo. Tady takový, tady ty velikánský. Taky budou super. Já jsem nikdy nezkoušela tady tyhle ty velikánské, já jsem si vždycky kupovala takový ty úplně klasický. Já to teda rozdělám. A podíváme se na ně. Tak s tím se bude perfektně odličovat celý obličej. Je to fakt jako veliký, že s tím se bude krásně odličovat, takže super. Jsou i takový fakt jako jemňoučký. Nevím, jestli se budu hodně třepit nebo pouštět chlupy, to asi budu, ale jako mě upřímně u těch vatových tamponků vůbec nezáleží, jaký jsou, já se odličím tak nějak úplně čímkoliv. Takže vatový tamponky se hodí vždycky i na odlakování, i na odličování, takže tím nic neskazí člověk. Tak, jako další věc tady mám. O, tuhle věc miluju a zrovna mi došla. Děkuju. Je to krém na ruce od Žiaji, tenhle ten, s kozím mlíkem, ten já úplně miluju, já miluju tu řadu celou, ta je úplně skvělá a nejlepší, krásně hydratuje, krásně voní a takhle na zimu je to úplně nejlepší, nebo na podzim, fakt to je úplně to nejlepší, co může být. I kolegyním v práci to vonilo, taky si to pak koupili, protože fakt jako ten krém je bezvadný, krásně hydratuje, hezky se vsakuje. Takže ten je úplně skvělý, já mám z něj úplně radost, protože jsem si ho chtěla koupit. Tak jako další tady mám krém od Mixy. Tenhle by měl být na citlivou a suchou pokožku. Suchou až jako velmi suchou. Takže tenhle ten krémík. To by mohlo být dobré. Tak já ho rozbalím. Čuchneme si. Doufám, že nebude tak extrémně převoněný jako ten, co už mám doma. Protože ten mi jako až jako úplně nevyhovuje.
protože to je fakt strašně silná vůně na mě a na tu pleť, ta, jako na tu pleť to taky není úplně dobrý dávat taky převoněný věci. Já už to cítím z toho, jo, to je strašně to převoněný, to asi to věnuju dál, protože to mi na pleť moc nevyhovuje, tady to převoněný. Zvlášť když mám teďka akné, takže tohle úplně ne pro mě. Takže to poputuje dál. Jedna kolegyně dneska mi říkali, ať jim něco donesu z toho boxíku, že už taky to chtěli rozbalit. Říkám, ne, musím až na video. Takže tenhle poputuje asi k ním. Třeba si ho jedna vybere. Tak, mám tady další věc a tohle je od nějaké značky Bonhumeur. Ježišmarie, jak se to čte? Bonhumeur. Nevím. Prostě Bonhumeur, takhle to vypadá. A myslím, že to je sprcháč asi. Chloran, výživný sprchový gel. S ochrannými topolovými pupeny je bez mýdla a jeho pH je přirozený pro vaši pokožku. Výživná krémová textura obohacená o hydratační složky, jemně myje a chrání suchou a citlivou kůži, super. Dynamická iskřivá vůně spojující ovocné noty. Co to je? Hroznové, víno, ananas, broskev s květinovými, jasmín, fialky, růže. Doufám, že tam ta růže nebude moc převádat, já nemám ráda růžový vůně. Mám navodí pocit radosti a lehkosti. O. Tak, to jsem teda zvědavá, jak to bude vonit. A voní to nádherně, je to fakt takový jako svěží. Lehce nasládlý, lehce takový to květinový, fakt je to úplně takový fakt jako vyvážený. Že to není nic, jako tam vyloženě nebije. Je. Yeah. Super, a mě teďka zrovna došly dva sprcháče, takže taky se hodí. Takže tím se mi taky trefily do noty. Je tady něco obrovskýho. A tam toho je moc, já jsem myslela, že to je jedna velikánská věc. Jsem myslela, že třeba nějaká pěna sprcha do koupele. Sprcha do koupele. Pěna do koupele. A ono je v tom tolik výrobků. To si děláte srandu. Ukažte, co tam je. Yeah. Tak tohle vypadá úplně úžasně a myslím, že teďka na ten přechod do toho zimního období to bude úplně super. A je to od Astrido Beauty Elixir hedvábný čistící pleťový olej na tvář, oči, rty, zvláštnící komplex vzácných olejů, vitamin E pro všechny typy pleti, takhle s pumpičkou a to je jako na určování, já si myslela, že se to třeba... Třeba, že se to používá jako na mazání, ale ne to na odlučování asi. Bez námahy odstraní veškeré nečistoty a i nejodolnější make-up z tváře, očí a rtu. Jo, já si myslím, že zrovna takový ty voděodolné věci by s tím mohly jít, protože to je na olejový bázi. Tak by to mohlo být dobrý. Nevysušuje pleť a pomáhá udržovat její ochranný film. Dodává pleti hedvábnou jemnost, vláčnost a mladistvý vzhled. Zanechávají dokonale čistou a rozjasněnou s pocitem hydratace. Naneste 4 až 6 dávek oleje na suché ruce a jemně ho rozetřete na suchý obličej. Poté aplikujte na pleť jemnými masážními pohyby vlažnou vodu. Dokud se olej nepromění v lehoučké mléko, důkladně opláchněte. Oh, tak to jsem zvědavá teda, jak tohle to bude, ukažte. Parfumace je úplně jemňoučká, takže super, já jsem ráda, že to není převoněný. Jo, tak to určitě vyzkouším, to vypadá dobře. Tak, mám tady další věc a je to od nějaký značky, prčit, dneska jako nevím, jak to mám číst, Onkle, nevím, a je to tělový balzám, hloubková obnova, stop stream a celulitidě. O, tak to je super. Je tam 3D kyselina hyaluronová a jsou tam 99% přírodních složek. Vypadá to takto. To vypadá dobře. Měl bys to nenášet na postižený místa. Takže... Takže stehna a zadek v mém případě. Tak ukažte, voní to aspoň hezky. Ani ne. Tak to mi teda zrovna jako moc nevoní. Ukažte.
takový divný. Jako napůl to voní a napůl je mi to nepříjemný. Nevím, co si mám z toho vybrat, ale jako je to v pohodě snesitelný. Jo, to je dobrý, to je dobrý. To bude. To bude. Dítě to jenom nastrhne na zadek, ne? Ale jinak je to příjemný, rychle se to vsáklo a je to docela dobře hydratuje. Není to nějaký patlavý. Je to dobrý, jako je to dobrý na gumak. Tak další věc. Já nemám vanu. Já už nemám vanu. Kurňa. Já to budu používat asi jako sprcháč. Protože jako to chci používat. A je to teda antistresová pěna do koupele od Dermacolu. A tahle zvoní hroznu a limetky. A vypadá to takto. To je novinka. To jsem chtěla vyzkoušet. No a teď už nemám kde. Ale já si to fakt použiju jako sprcháč a mi to jedno, protože to bude určitě krásně vonět. A voní to božsky. Ježišmarja. Jojo. Vítej noví sprcháči. To je jedno. Však se v tom koupat dá, ne? Tak proč bych se s tím nemohla umýt, že jo? Já myslím, že to ničemu škodit nebude, takže... Noví sprcháčů. Nevím, co mám použít dřív, protože všechno krásně voní. Tak a mám tady další věc. A to je teda řasenka The One. A myslím, že tohle je od Oriflame. Jo, od Oriflame. Ta má obal takovejhle. A No Compromise se jmenuje. A to by měla být na co? No, uvidíme. Nic neslibuje, takže by třeba mohla být dobrá. Potřebuji zrovna novou řasenku. Už jsem si dlouho žádnou nekoupila. Ukažte kartáček. Má to teda klasický kartáček, nemá to ten silikonový. A kartáček teda vypadá takhle, ale vypadá jako dobře. Vypadá dobře, nemusel by slepovat. Je takový dobře jako oddělený, dobře chlupatej. Ten by mohl dělat jako fakt pěkný řasy, takže... No, vyzkouším a dám vám na blogu vědět, protože vypadá dobře. Tohle věnuju Tomovi, protože ten z toho bude mít radost. To je tady asi jen tak jako pro srandu. Jsou tady teda mentosky, ty, co jsme měli v Brand Newsu. Ale byly moc dobrý, Tomovi strašně chutnaly, hned je zblajznul, takže mu je věnuju, bude rád. No a pak tady mám už nějaký vzorečky, počkat, tohle není vzoreček. No, tohle se mi taky bude hodit, jako by se nehodilo, že jo? Jsou tady vlhčený ubrousky Linteo pro intimní hygienu, takže holky, pokud budeme mít svoje dny, tak tohle by mohlo být dobrý. Super. Takže budou vonět. No vlastně nemusí vonět, mě to jedno, že jo? Proč by museli vonět, že jo? Ne, nejsou nějak parfumovaný, takže pohoda. Nemělo by to drážit. Pak je tady... Tak a na tu jsem mega zvědavá a tu asi dneska i vyzkouším. A je to teda pleťová maska od Seventh Heaven. Tak tu značku neznám. A měla by to být nějaká maska slupovací s uhlím. Je charcoal. Uhlí, že jo. Uhelná slupovací maska. To bude bolet na chlupky. Třeba by to mohlo být něco jako taková ta černá maska. Něco podobného. Tak jako na to jsem mega zvědavá. A potřebuji zrovna nutně vyčistit pleť, protože jako hormony se bouří a je to fakt šílený. Takže na to jsem jako extrémně zvědavá. Tu dneska použiju, nafotím to, dám na blog, protože ta vypadá jako fakt dobře. No a poslední plný produkt je... Sakra, co to je? Má to takovou divnou... Jo, to je prášek. Já si říká, že to je takový divný alomak, takový zvláštní. A co to je? Je to něco od Teteseptu. A je to... Ježišmarja, česky, prosím. Krém a... Jo, sůl do koupel. Kurňa, zas nemám tu koupel.
Sůl do koupele krém a pěna medové mléko, ošetřující krémová mléčná koupel s hýčkající pěnou, která dlouho vydrží s teplou vůní medu, s medem a mořskou solí. Tak tohle věnuju taky. Tak a pak tady mám už jenom vzorečky. A ty jsou teda od Mixy a koukám, že to je všechno asi úplně to stejný. Jo. A jsou to vzorečky na ten krém, co tam už byl. Tady, tenhle ten. A pak je tady ještě jeden od Astridu. Proti vrázkám denní krém, taky vzoreček. No, dobrá. A až na spodku jsem našla tady tenhle ten leták, co k tomu všechno je. No, takže já myslím, že super, jako i ten letáček je nádherný, jo, takový fakt jako vytuněný, propracovaný. Jsem tvůj superbox, krabička plná potěšení, rozmazluj se a hýčkej každý den. A je tam možnost taky sbírat nějaký superbody za hodnocení. A můžete pak, když budete mít hodně bodů, tak můžete získat tady tenhle ten boxík úplně zadarmo. Co? To by mohlo být dobrý. Tak to je super. Jako, tak tohle teda celá krabička. No jako takhle nadupaný boxík, jako jsem už dlouho neviděla. Jako já myslím, že je úplně superový, fakt dobrý věcičky, takový novinky, to člověk jako vyloženě si hned nekoupí. Pro mě jako novinky skoro všechno. To mě překvapilo, ta Mixa úplně mě ani moc nepotěšila, ani jako nepřekvapila. To bych tam klidně oželila, ale věnuju dál. A jako tady ty ostatní věcičky jsou úplně super, jako já myslím, že boxík moc povedený. A myslím, že i za tu cenu by se vyplatil. A neříkám to jenom proto, že jsem ho dostala na zrecenzování, říkám vám svůj názor. Jako mě se ta krabička moc líbí. Na všechno jsem zvědavá. No, já doufám, že třeba boxík zaujmul i vás. A že si ho třeba objednáte, vyzkoušíte, řekněte mi, jak se třeba bude líbit vám. Já asi jako nebudu, asi si ho zatím nebudu objednávat, protože my teďka momentálně jsme rádi za každou korunu v domečku, takže jako pro mě je to docela dost peněz, i když bych si to ráda koupila, protože ten boxík se mi fakt moc líbí a je to mnohem lepší než třeba když si byl Ladybox, tam bylo mnohem méně produktů, tady máte fakt jako hromadu produktů, jako máte z toho takovou mnohem větší radost, že jako tam máte co zkoušet zase novýho. Když přijde mi to takový jako lepší, ta krabička je nádherná, jako je veliká, taky je taková skladná, znovu použitelná, fakt pěkná. Takže já myslím, že super. Moc děkuji teda paní za zaslání, fakt je moc, moc milá, byla, hezky se s ní komunikovalo. Takže pokud budete mít třeba i nějaký problém třeba s reklamací, tak se to dá úplně, si myslím, v pohodě vyřídit. Paní všechno zařídila, všechno super. Takže já myslím, že můj názor na tuhle krabičku je zatím víc než pozitivní, jako fakt se mi moc líbí ty produkty. A i ten nápad zase, že tady zase na trhu další třeba krabička taková krásy. Mě to právě bavilo vždycky to otvírat, máte furt takový malý Vánoce, když to otvíráte, kdo nemiluje překvápku, že jo? No, takže tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jsem vám dala nějaký tip na něco novýho a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!